Dobrý den. Potřebujete něco, paní? To skutečně potřebuji. Já jsem... Promiňte. Kde pak? Řekla jsem hašené vápno, hašené. Děkuji. Jsem Malinga Escobero. Posílají mě sem z oddělení pro nemoce divných. A jak vám tedy mohu pomoci? No víte, kde je Simeon? Mohla bych ho vidět? Nevím, někde si tu hraje. Někde si tu hraje? Nezodpovědný idiot. Prosím, proč ho chcete vidět? Nechte to, obsloužím se sama. Zjistili jsme, že existuje lék na jeho vzácnou nemoc. Od vás potřebuju vědět pár věcí, například. Myslíte si, že by nosil takovýto pytel? Křičí Simeon často? Držte ten šálek blíž, drahá. Děti jsou tak naivní, tak snadno se nechají napálit, obalamučit, ti malí bastardi. Jako malý Simeon, že? Při té nemoci je tak slabý chudáček malý. A teď by Simeon, ten malý bastard, mohl být někde venku. Nechráněný před slunečním světlem. Kůže by se mu pomaloučku spálila, bublinky na něm by praskaly plné hnisu. Křičel by bolestí jako to podsvinče. Kdo k sakru jste? Odejděte z tohoto domu, nebo zavolám policii. No kdo vlastně já jsem? Přinesla jsem tento systém ochrany pro citlivou pokožku. Halo? Paní? Paní, slyšíte?